Wings of War je hra na Mega Drive. Předpokládám, že to budou nějaký starý letadla. Ještě otázka, jak to bude zpracovaný. Jestli jako 3D nebo ne. Vypadá to jako 2D. A dokonce to ani nevypadá, že to bude letadlo. Bude lítací člověk. Mám tam celý obraz? Vypadá to, že jo. Tak se podíváme, co tady máme za volby. Easy, normal, hard, hyper. Takže easy, tam nechám, když tam bylo. A tohle jsou životy, takže dáme nejvíc rovnou kontrol, jo. To je ovládání. Magie, normální střely a magický střely. Takže 3 tlačítka a nic dál. Takže jdu na to rovnou. Z roku 91, to už by mohlo být dobrý. No a letadlovka, jak je to dobrý. Aha, takže tohle tlačítko nic nedělá. Tímhle střílím. A stačí držet, tak je to dobrý. Pauznu si to, tamhle nahoře mám skóre 1300, potom tam mám modrý věci, červený věci a něco. 4 životy. Já vyzkouším nějaký další tlačítko. Zbírám modrý věci, ale přibyla mi jedna. Zbral jsem 2. Co se tu děje? Se naklápí celý obraz. Efekty červená. Nic mi to nepřidalo. Si to nemusím nějak použít. Je to blbost, no nevím. Počkáte ještě. Tohle tlačítko. To nic nedělá, ty všechny ostatní tlačítka. Se nestíhám tady sledovat, jestli něco sbírám. Teď jsem to sebral a nahoře se objevil modrý. Hele. No tak ještě nevím, jak se s tím zachází, ale já na to přijdu. Jo, tak to bylo rychlý. Tady ty sopky nemám rád ve hrách. Za prvý střílej furt a za druhý je to takový neřešitelný. Nechci se připojovat. Mačka to nejde, tak koukám. Já musím něco nazbírat a potom si zvolit tu magii a pak mám tu věc, jenže nějak to ještě nevidím. No a tímhle tím střílet. Teď nic, žádný tlačítko nic nedělá. Furt nic. Třeba musím mít 2, teď mám 2 modrý. Ne, tak taky furt nic. Mám 3 modrý. Nic. Musím sebrat, to asi není magie, prostě musím sebrat něco speciálního. Červená. Ježišmarja, já tady zkouším. Červená, taky nic. To seberu. Jo, teď mi to tam přibylo. Ale nic se neděje. Tak už jsem minule měl tu věc. Ne, já do toho vlezu, ještě na to koukám a nedokážu z toho uhnout. No dobrý, no. Ečko, nevím. Nebo neměl? Možná to bylo až za sopku. Jo počká, teď jsem tam něco měl. Já jsem to sebral. Můžu házet tohle. Ta sopka vybouchne a pak už nefouká dál, tak to je dobrý. Jenom nahoru. To je ta lepší varianta. Esko. Vlastně ne. Tak jsem si to hezky objel. Nezbláznili se trošku? Bláznili? Tamhle mám esko. Nahoře vpravo. Vlastně nějaká rychlost. A tohle všechno. Ne, to jsem použil. Jo, to je štít. Aha. Takže teď jsem nesmrtelný. Tak ho zabiju takhle. A to. O, vymalováno.
Tak ještě nevím, na co jsou ty modrý a červený, ale... Až seberu tamhle věc, která bude vpravo, tak ji můžu používat asi. Nějaký lepší střely. Ečko. Teď mám Ečko, můžu ho použít. Nebo použiju? Nepoužiju. On to nejde prostě. Ani nevím, jestli můžu umřít vozeť, radši to nebudu zkoušet teďka. Ten poslední život. Asi je tam Ečko. Sakra, tohle bylo něco speciálního, žlutý. Jsem to minul. Jo, útoky ze zadu, tak to nemám rád. Kdyby aspoň nějak varovali, že tam vyletějí. Aby si to člověk zapamatoval. Hele, červený. No to vypadá, že mám větší střely teďka po tom červeným. Potom ta obrněná červená koule to byla, ale ne normální. A nebo prostě sbírám červený a tím se zvyšují střely, akorát, že když sbírám malý kuličky, tak asi se to zvětší až po víc. Teď se to zvětší? Jo, teď mám maximální. Asi zhebnu. Všechno se začne vlnit. No. A tamhle mám Ečko a hele, mám nějakou speciálku. Já to tady nemůžu pořádně zkoupit. Jo, ono mě zabíjí i tohleto, ta krev, jo. ES mám. Štít a Ečko, nevím, co je, to nešlo použít, já se připojím. No teď zase nemám nic. Pírko, nevím k čemu. Nic to nedělá. Ten modrý ukazatel by mohl být síla magie. Ten červený síla střel. I když střely má modrý, no. Tak je to trošku divný. Tady to vlnění je hezký, ale moc mi to nepomáhá v té hře, teda. Spíš naopak. Tady prolezou zase zadu tady ty dva. Já musím být v prostředku, když tady je to nebezpečný u kraje. U levýho teda. Ale mám tu energii, kterou neumím použít. Druhou. Ne. A teď jsem to použil, jak to že jo. A získal jsem s tím tuhle speciálku, kterou můžu 28x hodit. Nevím, jestli to úplně k něčemu je. Zkroutím prst, abych to mohl házet, kdy chci, a nemusel přehmatávat. Ježišmarja, to je tohleto. To vůbec nepomůže. Jsem přesně čekal. A ještě zezadu do toho leze tenhle, no, tak ten by mě dostal stejně, jo, kdybych to předtím přežil. Ale štít mám. Můžeme štít. Zabijeme. Byl nějaký rychlý, on by asi chcítnul normálně, že jsem to nemusel plejtvat. Byl nějaký divný střely teda. Zpátečnický už ne. Že to asi začne vanit, že jo, to uznáme. Myslím, že umřít nemůžu. No, můžu se dotknout zdi. Pokud tam nevyleze nějaký. Jak to? Tady neumřu. To tam taky někdo vylez. Nahoře neumřu. Tak jak to, že jsem před chvílí umřel? Že tam nikdo nebyl, ne? Ale žlutá je střílení dozadu. To nechápu, tady ty střely, co to vyvádí. Vzal jsem si speciálku. To je taková divná věc, tohleto. To nějak extra pomáhalo v něčem, to nevím. No a tady umřu? Jak to, že tady umřu a jinde neumřu vozem? Protože jsou tam takový bodáky, nebo co to je? To je nějaká normální tráva, ne? Připojit. No tak dobře, ne, radši se... No tady neumřu prostě. Radši se nebudu dotýkat zdi.
kde jsou takový ty třásně. Budu v prostředku, aby mě nezabilo nic zezadu. Tam jak bude ta smršť, tak budu počítat, že někdo vyjede zezadu. No nevím teda, co s tím udělám. Jenže to furt opakuju tenhle level, sakra. Si potřebuji dostat dál. Na tady plate vám připojování. No jak funguje tady ty změny střel, to teda pořád nechápu. No teďka jsou střely velký zase. Že by to vůbec nemělo nic společného s tím ukazatelem nahoře, tím modrým a červeným. No, to už jsem myslel, že nevyberu. Ale to je fesa. Jsem věděl, že mě to sejme. Tři životy ještě. Smršť. Čekat, co bych to udělal jinak? Bych to udělal totiž... Půjde ze zadu ten parchant. Takhle musí štít. Nebudu mít na buse. Tohle nebyl to život. To byl určitě život. Kávu zkusím zabít normálně. Trochu vyšiluje teda. Nebo nevím, no, tak tady se nemusí nic plitvat. No, tam jsem viděl jasně život, já jsem si ho nevzal, no. A akorát jsem ho ještě ztratil. Ježišmarja, tyhle ty tady plivou tak rychle. Tady se nedotýkat a nelíst nahoru, nikam nelíst, protože tam vyleze pavouk. Tohle projedu. Energie. To nemusím používat, protože já to stejně nepoužiju, i když to budu mít. Co tam nechám, třeba to k něčemu bude. Střílení dozadu trošku. Dobrý, se tady využije. Červený je střílení dopředu. Tady riskuju, že se zabiju vozem. Nějaký nový nepřátelé, tady už jsem asi nebyl. Se útočí ze zadu, sakra. Zvyšuju si červenou a ještě se to začne houpat. A ty body jak nabíhají, to je dobrý. Nevím sice, jestli mi k něčemu jsou. Možná by mi mohli dát život někde. Jo, tady jsem byl vlastně ještě. Tohle nevím, jak mám zabíjet. Počkat, já teď něco použiju. Pouci. Ježiš, nemám rád tyhle ty naváděcí. A žiju. A nevím jak to. Jsem vůbec nečekal, že přežiju tohleto. Ježiš, zase smršť. Radši jsem to ani nezbíral, když jsem takhle dobře nastavený. Doufám, že nevyletěj zase ze zadu. Vyletěj. A žiju. Nevím, jak je to možný, ale žiju. Zázrak. A teď bude boss. A ten mě dodělá. Hele, já mám štít. Já ho dodělám, parchanta. Mě štít určitě dojde, když budu v něm a zabije mě to. Co to je za vlák? Ježišmarja, jsem chtěl hodit štít. No mi ho to nehodilo. To bylo celý, jo. Ježiš, já vyplejt vám štít a ještě umřu. To jsem mohl přežít klidně. Ale jsem dál. Tyhle ty útoky zezadu to nedělejte, proboha. Lítající ryby. A nic jiného nemám, jenom tyhle střely, tak je to jednodušší o to. Co to je? Mrák, jo.
Zlej mrak. Hází lasery. Vždyť střílel vždycky jenom jednou, já jsem se na něj spoléh. A začíná to být zlý. Tak teď, když počítám s tím mrakem, tak tady není. Co je zase tohle? Pro boha. Konečně jsem se toho zbavil. Bombardující ptáci zase. Já mám trošku útok dozadu, takže to je jako dobrý. Mám něco? Nemám. Nic nemám. Já nestíhám koukat. Tady bylo téčko, no. To mohlo něco dobrýho být. No, dva laserový mrakci. Připojit, ještě dvakrát můžu. Jenže teď mám flusátko. No, vlastně, bombardujte mě tady. To je moje smrt. Co kdybych byl úplně nahoře, tam oni neletějí. Ryby tam letějí. Blbnou. Nechte toho, pro boha. No, a tady jsem v bezpečí. Jo, jak to, že tam došách? Co ten pták tam vyváděl? Já myslel, že bombardujou, oni stříleli nahoru. To byli zase jiný. Znači, tohle bylo dost nebezpečný, takový divný střely. Ano, hezky mě to zabilo. Já jsem hrozně pomalej, já jsem nevzal pírko někde. To se nedá. Potřebuji pírko. No to sice vypadalo, že to pírko nic nedělá, ale teď vidím, že dělalo. Bombardáci. Když nejedou zezadu, tak nemají šanci pírko. Dá. Víte to sem. No to vypadá, že jsem furt stejně pomalej, ale asi ne. Asi trošku to pomohlo. Pane bože, bombardáci. Tečko. To chci. Víte to sem, použiju to. Blesk. Blesk dopředu. Zkusit se mi zabít, no. Věděl, že to nevíde, ale zkusit se to musí. 18 blesků, kdybych potřeboval. Dopředu hodit. Klesá to někam dolů, něco se bude dít. Já pojedu asi pod vodu. Radši tam nevlezu ještě, dokud nemusím. Protože by mě to taky mohlo zabít. Radši zůstanu tady nahoře. Ale vypadá to, že tam budu muset. No, tomu se asi nevyhnu, sakra. No jo, je to tady bezpečný. Tohle vypadá jako boss. Když ta muzika tomu moc neodpovídá, ale ty bubliny polezou určitě z něj. Už jsem viděl, že je po mně. To přežil. Co tam dělá ten pakuň za mnou? Ježišmarja. Hlo. Nějaký laser určitě. Co to je? Lightning bolt. Aha. Teď jsem ho sesmažil. Máme tu tímhletím. Jirko. Rychlejší. Můžu ještě dvakrát sesmažit. A to bude boss. Tady sesmažím. Teď. Asi nic. Normální tohleto. Jsou zvuky. No hebe to rychle, ale já taky, no. Nula životů. To asi nepřežiju. Budu opakovat. No, nevím, jestli se můžu dotknout tady zdi. Radši ne. Počkej, tohle bych si aktivoval. To nejde aktivovat a nedaj mi tady čas, abych něco... Xka. Esko, to znamená počkat. Tak se tyhle ty blesky, že jo. Pomůžou proti nějakému silnějšímu nepříteli, ale to tady zrovna nic takového není. Všechno zametu. Raz, dva. Tohle je nějaký silnější, ale taky chcípne hned. Ani nestíhne vypálit. Nějaký život by se hodil. Usmažil jsem ho. To je nejhorší, že člověk nemá pocit bezpečí bez Pampers, protože já musím být prostě v prostředku, oni můžou vylítnout odkudkoliv, z jakýkoliv strany a sejmout mě.
ale ty Pírka bych už asi měl nechat bejt, protože měl moc rychlej. Je, tak to byla silná střela, rychlá. Tak ještě nevím, co ty střely dělají. Ono to letí a pak se to teprve změní. No. Kdyby to letělo furt stejně, tak by se to nestalo třeba. No, tak tady ten level teda nevím. Jo. Tady už vidím, že to bude zlý. Jsem pomalej jak slimák, to je strašný. Oni klamou. Jsme se dohodli, že bombardujou a oni střílejí po mně jenom normálně. Mě ten zkroucený prst, abych házel speciálku, kterou stejně už nikdy neseberu. Pustím prst. Vlastně, střílejte si. Já musím všechny zabít, já tady nemůžu nechat žít. Já chci být míru milovnej tady. Koho nemusím, toho nezabít. A pak zabije u mě, no. Tak to dopadá. Ne, tak oni bombardují? Já nevím. Vypadá to, že jo, tam to byly asi jiný ptáci zase, který nebombardovali. No já mám jeden život zase. No už jsem málem ani ten neměl. Co to aktivuju. No, mám blesk. Blesk dopředu. Úplně jako nepotřebuju. No, takže jdu do vody, budu radši v prostředku. Tohle si ještě seberu. No tak tohle taky. No, teď začnou bubliny. Tady mě něco strašně vraždilo, to byl ten boss. No. Bude vraždit, ale strašně už ne, protože já už mám jenom dva životy. Jeden teda. No, tohle je strašné. A je to tady. Je sice boss. A můžu zabíjet i takhle? Dozadu, do prčic. Já myslel, že ho to sejme, když mám tak silný střely. No, to sejmulo mě, no. Jsem měl široký střely, tak jak to, že mě to sejmulo, to je tady ten rybák. No, konec. To je easy, jo, tohleto. Nemáte tam ještě nějaký volby na zlehčení. To je, protože je to moc lehký, tak mi to nejde. Dám si hyper. Teď mi to půjde dobře. Očekávám moc velký nebezpečí a pak umírám dobrovolně. Teď tam, když to nebezpečí skutečně bude, tak mi to půjde. No, už vidím, že je to lehčí. No, tak teď jsem zvědavý, co na mě vytáhnete. Vypadá to, že jsou tvrdší. To jsem moc nepřed... jako hyper, že by tohle mělo být, jo. Teda ne. No, vypadá, že jsou tvrdší. Čekal bych teda, že budou víc střílet, oni tady nic nedělají vůbec, to je easy. Dobře, vystřelili dvě kulky. Aha, tak tohle už nerozstřelím. Tyhle ty naláděcí pavouci, no co tady mám dělat asi, no? Už to potřebuji obletět. Skočí na hlavu mezi tím. Takže, no jako jsou tvrdší ty nepřátelé, ale že by to bylo nějaký hyper, se mi teda úplně nezdá. Au. Teď nemůžu vzít. Vemu. Málem ne, no. No. Takže tohle je smršť, která poletí zezadu. Stejně by mě sejmuli zezadu, tak mě sejmuli zepředu aspoň. Máme to za sebou. Sejmu ještě jednou.
tady ten život, jo. Nevím, jestli to byl život, ale určitě jo, co jiného by to bylo. Tady vyházet nějaký tyhle ty... No tak teď už ne, no. Bude mít asi větší výdrž teďka. No, ani bych neřekl. Jako trošku asi jo, ale... Na to, že jsem měl nejmenší střely. No, dobře. A všechno minu ještě ke všemu, protože mě to vystřelí dopředu, když se tam narodím. A ono to všechno zajelo za mě. Že? Tak já si to nevemu, dobře. No, tohle jak mám zestřelit? Nijak. To asi taky všechno nesestřelím. Asi teďka je potřeba používat tady ty speciálky. To musím trefit do hlavy, jo, to už nějaká. Když ho trefím do ulity, tak nic. No dobře, to je jenom trošku těžší, takže nic extra, dám si easy. Na to, že se to jmenuje Hyper, teda jsem čekal větší nářez. Takže klasicky si to dám na nejlehčí. Ale za tamten level teda nevím, jestli se dostanu. Vypadá to, že skoro ne. Nevidím to moc nadějně. Na rozdíl od té předminulé hry, nebo co to bylo. Kde jsem furt viděl šanci se... Jo, Bloodmoney se to jmenovalo. Jsem viděl furt šanci, že se můžu dostat dál. Tak tady teda už vidím konečnou. A hlavně ty speciálky mi tady vůbec nepomáhají. A jestli to s tím počítá. No, teď to hebe hned. A jednu ráno. Když si to počítá, že mám ty speciálky využívat opravdu hodně. A já to nedělám, tak pak je to jasný, no, ale tady je nepřátelství v tom, že oni prostě na mě lítají ze všech stran. Já jsem nedával pozor. Tady ty naváděcí, já budu radši nahoře, abych jim mohl takhle spodem obět. Ježiši, já do toho ještě vlezu. Proč střílej tak rychle, sakra? No tady ty energie, to já vůbec nepotřebuji sbírat, to stejně nikde nevyužiju. Když to použiju, teďka to můžu házet. Jako dobrý, ale něco s tím trefit, to je hrůza. V nouzi to někde hodit můžu. Ale to je spíš jenom o náhodě, jestli to něco trefí. Esko, to znamená štít. Ježišmarja, už zase tady to. Musím dopředu. Bojím se všeho. Mě prostě vylezou ze zadu. Se dá zabít i o ten roh, blbej. Tak teď ho ušetřím si štít tady. No, tohle je jednoduchý. Vypadá nebezpečně, docela tam blbne, ale... Je to na nic. Němu. A mám štít, jenže já stejně umřu a ani ho nepoužiju. Tady všechno takový jako poklidný a najednou tady vystřelej tady ty šílený červený kuličky. Takovou rychlostí. Že ani nevím, co se děje. No, to musím do hlavy, no. Aha, ten štít zůstává i přes. Dobře, takže všechno, co jsem si tady ušetřil, nemám. Můžeme štít. Nemám nic. Základní střely. Akorát střílím dozadu. Tak tohle teda nevidím úspěšně. Kdybych aspoň nemusel být v prostředku furt. Hleda, že by to bylo o tom, že se to musím naučit. Kde přesně mám být? No a jak mám tohle přežít asi? Kde přesně, kdy mám být? No třeba teďka, kdybych byl úplně vlevo, tak je po mně.
v tom místě, odkud vyletěl ten netopér, nebo co to je, gargoyla. Tam hodí kuličku. Štěstně zabije, tak já mám potom rychlost 0. No, teď další level neuvidím. Nebo jako po tomhle. Rozhodně. Ještě na tom gamepadu se mi to blbě ovládá tady ty letadlovky. Mohu zkusit, jestli to náhodou nefunguje i na klávesnici. Já tady nemám chvíli klidu a teďka to nechci tady zkoušet. Ale jde. A jenže já tam zase potřebuji milion tlačítek. A ty tady nemám, no, a život v tahu. No, já nemyslím, že by ten jeden život udělal nějaký rozdíl. Jdu pryč. Je nejhorší, že tyhle ty naváděcí parchanti ještě klidně couvají za mnou. Kdyby jeli aspoň dopředu, já je objel a už tam zůstali. Ale ne, oni se ještě klidně vrátí. Aspoň, že ty sochy, sopky jsou dobrý. Funguje jenom jednorázově naštěstí. Tak to už jsem viděl, že je po mně. Naštěstí to bylo pro mě, na mě hodný. Radši půjdu dál, to bylo bezpečnější. A je smršť. Umřu. Štít. Tak tady se nesmím zabít, dobrý. Život mám. Tohle bych měl přežít úplně v pohodě. Stačí chvíli vytrvat, nechodit zbytečně dolů, když nemusím. No a je to. No, a teďka ještě ta druhá část. Velký střely, to je dobrý. Velký rozptyl. Ještě by to samý chtělo mít dozadu. Zase tyhle ty červený turbostřelci. Pavouk, abych ho hned sejmul. To je, jak člověk někde zaváhá, něco rychle nezabije, tak pak už nemá šanci. A zase tyhle ty červení. Co to je za naváděcí divný motance? Tak, střelím ho dozadu trošku. Já ani nemusím zabít, protože jsem si nevšiml teda, že bych dostal život za nějaký body. Že ty body jsou mi tady asi na prd. Nebezpečná tráva, no to tady. Mám rozptyl, abych ho sejmul, takže mě sejme on. No zatím se nestalo. Gargoyly. Je zase takový nepředvídatelný pohyb. No ještě mi to zvlnějí všechno. Ještě lepší. No, žiju, štít, energie, štít. Ajajaj, tohle nemám rád. Další štít. Dobře, vlastně. Tam plivne a je po mně. Radši jsem hodil štít, protože tohle, co se tady děje, jako nemá obdoby. Já se poletí ze zadu, že jo. Nestihnu kouknout, já nic nemám. Tady budu čekat, až mě to zabije. Už mě to zabilo. No ze zadu, jasně. Já jsem tušil, že tam pojede, ale já nemůžu nikam. Ani dopředu, ani nikam. Možná nahoru jsem mohl. No a zase od začátku celý level, kdyby to šlo aspoň za tím bossem. Čtyři životy, teď přece musí jít udělat bez ztráty života.
se chci dostat ještě aspoň do tamtoho levelu, kde jsem byl, a tam teprve skončí. Jak ochuzený úplně o zvuky. Jak rozstřelím ten, jak se to vlní, jak to dělá ten zvuk. A počkat, červený parchanti. Už tě dvakrát si vystřelil. Tak jak to dělá to hučení. Tak pak nejsou slyšet výbuchy. Jsem zničil ty bonusy, tak vůbec to neudělalo zvuk. To hučení to asi přebylo. Asi něco vyletí zezadu, že jo? A už tomu nevěřím. Nechci tam chodit. Ježiš, tady mě asi odpálí tohle. Tady myslím, že budou chodit ty. Tady dostanu ty červenou, abych třel dozadu. Ne. Ještě něco horšího tady bude. Takže se můžu štít. Asi moc brzo. Ale mám obrovský střely. Mám zabil vozeď. Tohle jsou dobrý střely, protože střílejí trošku dozadu. Jestli teďka umřu, úplně trapně. Já jsem tady milionkrát neumřel a teďka jakože jo. To jsme si nedomluvili, no proto. Myslím se, že mě to ještě zabije, ty jeho trosky. Když jsem mu červený, tak to střílí dopředu a to já nechci. Takže já si mám brát modrý, jo. Ale teďka už mi to nepomůže, když už ty červený mám. Já bych chtěl, aby to střílelo tak jako trošku dozadu. Tak nevím, jak to udělat. Jsem asi si neměl brát ty... Měl jsem brát jenom modrý. Příště zkusím brát jenom modrý. No, teďka je nemůžu nijak zabít. Musím je oběd. Přijdou znova. Konečně dozadu. A dvojitý dokonce. Sakra, to už jsem si asi neměl brát. Tak jak ty střely fungují, to teda opravdu ještě furt nechápu. Teďka mám dvojitý dozadu, nevím proč. Vždycky jsem měl jednoduchý. Protože mám víc modrých. Nevím. Červený jsem nechtěl si vzít, ale to chtěl vůbec. Ale aspoň mám větší rozptyl, takže budou ty šneci trefovat líp. No, vlastně i ty pavouci. A gargoyláci. Se mě to málem sejmulo, ta jeho kulička neviditelná. Jsem se zabil vozem. Tak všechno mám na max. A všechno střílí dopředu. Štít. Tak tohle zničit nejde teda. To je jenom takový vodopád. Dva štíty tam mám. Nechte mě. Tyhle ty navádící parchanti. Ne, jsem nechtěl už tu rychlost doprčit. Co nechci, to si vemu. Co chci, to si nevemu. Musí radši štít, tady se blbě manévruje. Jak to, že mi to sežralo oba štíty, když jsem měl dva, ne? Já jsem počítal s tím, že mám dva, no, ale aspoň žiju. A teď mě to zabije. Půjdu nahoru, jak jsem říkal. Bude střílet tenhle blbec, toho musím zabít. Já mám furt štít, už ne. Já jsem měl asi díl díky tomu. No tak jak to, tohle mám přežít asi. Náhodou to mám přežít. No a teď boss. Ve mně se smaží, nic nemám. Mě to vysává dozadu. Já nechci dozadu. Chci dozadu. Zabít okamžitě, než něco udělá. Jsem předtím štít, takže nevím, co dělá vůbec. A je mrtvej? Je, dobrý. No, takže konečně dostal jsem se tam do toho levelu, kde už končíme 6 životů mám. Kde jsem to vzal? Tak, maximální střely. Rychlost už nechci. Ježíš, tady jsou ty bombardéři, sakra. Mě ta ryba snad nezabije. Takže teď budou ty druhý ptáci. Mrak moc nebezpečný není. A když jsem to teďka řekl, tak to znamená, že mě hned zabije. Povím. Ale to chodí vždycky. Ježíš, tady ty speciální útoky, ty nemám rád. To letí
tím nějak úplně shaderem vždycky. Teď když si budu brát ty modrý, teda ta... Jo, tak mění se to. A čím víc si beru červený, nehledě na to, kolik jich už mám nazbíraných, tak tím to střílí větší rozptyl. Čím víc si beru modrý, tím to víc střílí rovně a dozadu. A ten ukazatel jenom ukazuje asi, jak moc to mám vybustěný. Téčko, já to použiju. Mám ten blesk dopředu. Zase to pírko, který nechci. Zase tak blbě, že si ho akorát můžu vzít. Já jsem to přežil. Jsem nevěděl teda ani jak. To už sám sebe jsem pohřbíval. A tohle moc účinný není, se mi zdá. Nějak moc žijou. Ne, jo, no, chci to. Chci úplně maximální modrý. Červený ne. Chci, aby mě to chránilo i dozadu trošku. Tady blesky. Ježišmarja, to je úplně trapně, nejtrapnější. Jak to šlo? Jsem vůbec dolů nemusel chodit, mohl jsem zůstat nahoře. A žil bych. No, tím dole můžu ho tě zabít. Můžu ho takhle zabít vzadu. Chcípnu. L. Lighting. Prčic vedle. Pět blesků mám. Si nechám asi na toho bose. Jestli mu to něco dělalo teda, nevím. Vypadalo, že ne. Ale pak zebnu. Ještě jsem furt dost rychlej. Teď mu to nic nedělá, tak to nebudu plýtvat. Teď. Cípnul. Mhm, dobře. Nevím teda, jestli jsem ho tím bleskem vůbec trefil, ale... Tam byl život a tam je zem. Já jsem tu zem vůbec neviděl. Dobře. O, já mám trojitý blesky. Tohle mě doufám taky nezabije. Tady ty řasy. Teď jsem nebyl, ne? Neznámý tady. Jo, byl. To byly ty držky hnusný. Staly osudným taky. Zatím nic nedělají. Já taky radši nebudu měnit taktiku. Taktiku stát na místě. Kulka sem letí. Ježišmarja. Mám štít? Můžu použít. Mám blesky. 37 blesků ještě. Uf. Teď si sbírám modrý a ono to furt střílí víc místo, aby to střílilo dozadu. Tak já nevím, jak tohle to funguje. To je těsný. Já už tady jsou samý náhody. Já už jsem měl být 50krát mrtvej. Poletím si proto, počkám, až to přijede, tak si to vemu. Furt blíž a blíž, parchanti. A teď už na něj kašlu. Jestli tam vyjede, nevyjede. Mám ještě ty blesky, mám na nich prst furt. Či bych to měl použít, 36 to v životě nevyplejtvám. Hlavně nic ze zadu, ze zora, ze zdola a ze předu taky, ať nic nechodí. Pak budu spokojený. Oni přijdou zezadu a zabijou mě, já to vím. Ještě, že mám ten rozptyl. Trošku čistím. Ale já mám celou dobu ty speciálky. A už je nemám. A mám na nich připravený prst, že až tam bude něco silnějšího, tak to zabiju, ale ono tady prostě nic silnějšího ani není. Oni to všechno chcípá rychle.
Takže já nemám ani na co využít a pak umřu, že se zabořím do země. Tam štít, tak abych zmáčknul X-ko a budu mít štít, se hodí. Stejně nestihnu. Buď ho na bose, sakra bos. Bojím. Pirátská loď. Okamžitě házím. Jakmile začne něco dělat. Musím střílet do držky. To vypadá bezpečně zatím. Co bylo to? Nechtíplo, jenom se to omráčilo. Ano, druhá držka, to bude určitě do boka teďka chtít. Sakra. Radši hodím štít. Zajedu mu do držky. No nechci, ono mu to nestačilo. Asi jsem si ten štít měl nechat spíš. Mně to přijde, že když ten štít má nějakou životnost a když s ním někam nabourám do něčeho, tak on hnedka zmizí. Připlo to. Dobrý. To už jsem v dalším kole. A myslím, že je to první boss teprve. To byl tak zažraný. Tak to jsem nečekal, že se dostanu sem. To je zázrak. Nemusí tady energii. Ale něco novýho. Nemusí Magic šípy. Magický šípy. Naváděcí asi. Jenže ono všechno hned chcípne, takže mi to není tady ty speciálky, kromě toho štítu. Tady nejvíc využiju štít a jinak tam to je na nic. Já se tady zabiju sám, když tam. To je hrozně nepřehledný ty jejich střely teďka. A rychlý. Jsem si vůbec nevšiml, že vystřelil teďka. Že tam byl. Tak tohle je divný level teda. Nepřehledný hrozně. No vůbec nevidím, že střílí tady to. Si tady zabiju vozem zase. Co po mně střílí ty šípy, nebo meče, nebo co to je? Jenom tak tam lítají sami, nebo? No, kdyby se aspoň ten nepřítel objevil a potom po mně vystřelil. On pálí ty neviditelné věci rovnou. Já. Wildfire. Co je? Já jsem použil Wildfire? A mě to zabilo? Mě zabilo něco jiného. No tak teď jsem pomalý jako slimák. No za chvíli už nebudu vůbec. Ani pomalej. Divně lítající duchové. Meče tady prostě lítají jen tak náhodně. Takže já musím být tady úplně vepředu, aby mě to netrefilo. A nebo na začátku, jenže já se tam bojím dostat. Wildfire. To jsou tyhle střely. No, tak mě asi zabilo něco. No, tak to je šílený tohle. A hlavně hrozně nepřehledný. Kolik mám připojení? Ještě dvě. Tak tady už je jistota, že tady odsaď se nedostane. Máme vždycky šipky, ale co na nic. Já tomu zkusím důvěřovat a bejt teďka úplně na kraji. Tyhle nepřátelé vypadají jako z Ghosting Goblins. Že oni taky tak rychle chcípli, že ani jsem si je neprohlíd pořádně. Já budu tady hezky na kraji. Zkusím použít H. Šipky. Au, zase tady ty blbý nože. Když jsem byl na kraji, tak mi to nepomohlo. Musím je prostředku, když si tam hezky do toho nalezou. Tady jsou mu nový zbraně. Jsem vůbec neviděl tu střelu, tu druhou jsem... No, já už myslel, že je mrtvý, že nebude střílet a on nějak to tam propašoval. Smáchám sebevraždu.
To je šílený. Jak se ještě hejbe ten obraz, tak to hejbe se mnou. Což je úplně hrozný, protože mi to ovládá tu hru. By měl se hejbat jenom obraz a já jsem měl stát na místě. Když to hejbe i se mnou, tak to se potom nedá ovládat. Bych potřeboval červený rozptyl. Na kraji a on mě zabije zezadu. Tak to bylo dobrý. Takže tady na ty zezadu dávat bacha, na tyhle ty houseňáky. Já jsem myslel, že už odlít pryč. On se vrátí klidně. No. Tak jako možná na těžší obtížnost jsou dobrý ty speciálky. Protože tam to umírá pomalejš. Ale tady, když všechno hned zhebne, tak já tady můžu házet, co chci a je to k ničemu. No a zase mi to ovládá ten... A hned mě to chce poslat do zdi. No do země, když to jede dolů. No. Nic. Nebudu si stěžovat. Ani to nevidím, i když jsem to viděl, tak se na to aspoň vymluvím. Tady minule střílel dva. Naštěstí ty projektily... Jo, teď? No teď to bylo vidět, on byl mrtvej a ještě se to tam zjevovalo. Ta koule. Já jsem tomu minule věřil, že jakmile je mrtvej, tak už nestřílí. No, vymstilo se mi to. Mozky. Na všechno. Nebude všechny zabít. Polovina z nich odlítne. To by bylo jen tak tak. Tady budou ty hadi. Šílený. Prostředku radši hát. Odjede a přijede. To ještě není ono. On jezdí asi všelijak, já ho prostě musím zabít. Aha. Takže to byl nějaký polobos. A proč tam mám 999? Wildfireů. A nemůžu nic házet. To je prostě asi nekonečno těch střel, nebo co? Mám 999. No to je prostě asi nekonečno těchto bublin. G, to ani nezjistím, co je, protože to nestihnu. H. Co magicky, G. Pozemní útok. Něco mě zabilo, protože tady zkouším pozemní útoky. Ale viděl jsem aspoň, jak to vypadá, to je nějaký laser. Jo, to je lighting. Hrozný, hrozný. Kdyby mě to nehejbalo tím ovládáním aspoň. Asi budou se objevovat ty duchové, že jo? Z těch oken zamřížovaných, nebo ne? Tentokrát ne. Já bych souhlasil. Něco chcípne, ale ta střela se tam ještě zmotní. Ani nevím co. No, socha. Tečko. Já to teda použiju. Můžu to občas hodit. Ale zase tyhle ty neviditelný. Wildfire chci. Divoká střela. A vypadá to jak bubliny. Já bych čekal Wildfire, že bude něco ohnivýho. Divoký vohy. To píro, tam to plachta přilepená na stropě. Uf. Ježíš, zase nože. Lítaj ty nože na hlavu rovnou. Co proti tomu mám bránit, když nemám ty široký střely? Poslední život ještě ke všemu.
A ještě boss. Čím dál lepší. Červený nechci. Nevím, jestli si mám brát nebo nemám. Asi jsem si je měl vzít. A bossové jsou udělaný hezky. Aspoň graficky vypadají pěkně. No to je nějaký soptík. Co mě zabilo? Jsem naboural do země, nebo co? Tak teď jsem vůbec neviděl, co mě zabilo teda. No tak to by bylo všechno teda. Docela splašená střílečka. Je to hrozně pěkně nakreslený. Ty bossové jsou super. Jak vypadají. Sice chcípnou tak jako úplně rychle, zbytečně. Jako, bylo by mnohem zábavnější, kdybych mu třeba utřel hlavu, ruku a něco a potom teprve zhebnul. A byl trošku jako promakanej ten boj s ním. A ne, že jenom jak tam spadne ta lokomotiva a já mu jenom střílím do hlavy. On prostě celý umře a nic se vlastně nestane. Tak to je takový jako skoro zahozený potenciál toho bose. Nebo by mnohem zajímavější. No, ale jsou pěkný. No. No ale potom celá ta hra je taková, jak když hrajou na easy, tak prostě všichni umírají na jednu ránu. No všichni úplně ne, ale hrozně rychle, že si ani neprohlídnu. A přesto to není lehký. A když si to dám natěší, tak neumírají na jednu ránu. A je to těžší. A rychle střílejí některý. A hlavně třeba ty červený, co se v tom prvním levelu, myslím, nebo kde to bylo. A v druhém. Tam přijedou nenápadně a rychle vystřelí takový rozptyl, který mě okamžitě sejme, když s tím nepočítám. Takže to je takový divně nakombinovaný. No. Což je škoda, protože jinak by to mohlo být dobrý. No a to, jak si tam beru ty zbraně, to jsem doteďka pořádně nepochopil. Zjistil jsem, že když si beru modrý, takže to střílí spíš rovně a dozadu trošku. A když si beru červený, tak to spíš střílí do toho rozptylu. A jak přesně to funguje s těma ukazatelema, který se tam zvětšují, to teda nevím. Protože i když ty oba ukazatele mám na maximum a pak si beru třeba jenom pořád červený, tak je to pořád, se to mění na ten rozptyl, a když si pořád beru modrý, tak se to mění zase na tu střelbu rovně. No a když se ale připoju, tak to není moc jako dobrý připojení, protože ten level je dlouhý, má tam dva bose, jeden v prostředku, jeden na konci. A když já umřu a připojím se, tak hraju kompletně celý ten level znova. Což není moc zábavný. Teda. Aspoň kdyby to bylo od toho druhého bose, tak ještě to by šlo. Ale takhle celý, kompletně znova. Když to tam ještě navíc komplikuje to, že já můžu nabourat do země. Někde. Ale někde zase nemůžu nabourat do země vůbec. A zabije mě to. Takže já se radši potom bojím. Ještě ke všemu na mě vylítávají ty nepřátelé ze všech stran. Takže samozřejmě zepředu to je normální, ale potom ze zhora, ze zdola a samozřejmě ze zadu. A to nejenom jako, že tam přijede nová letka a vyletějí ze zadu. Ale třeba tam, jak je ta smršť těch nepřátel zepředu, že sotva žiju, když naplno střílím dopředu a nic nedělám. Tak ještě na konci té smršti, než skončí, tak vyletějí ze zadu a okamžitě mě zabijou. Ty sami. Takže já nemůžu být ani na kraji, musím být prostě někde v prostředku pořád. To je hrozně nepohodlný. U letadlovky bych prostě očekával, že můžu být u kraje obrazu a ze zadu na mě nic nepoletí. A nebo když poletí, tak jako samostatná letka, to tam taky občas bylo. Zrovna když jsem si tam bral tu červenou zbraň, která střílí dozadu, tu jsem si vzal a pak začali lítat ze zadu. Tak to jako ještě v pohodě. Ale když prostě je tam mela a do toho ještě začnou lítat ze zadu, no tak to je šílený. A pak se člověk bojí a jediný, kde může být trošku v bezpečí, je prostředek v obrazu. To je hrozný potom. Takže pěkně nakreslený. Pěkný bosové. Ale ta hratelnost prostě ze zadu by neměli lítat. Vlastně kdyby nelítali ze zadu a neměl bych umírat vozem, anebo bych měl umírat vozem furt. Nevím, proč někde nemůžu a proč jsem umřel úplně na konci, nevím. Buď mě zabilo něco, co jsem neviděl, anebo jsem se zabil vozem právě. Což je taky škoda. Prostě potřebuji tam rychle manévrovat a když se dotknu země, náhodou nějaký, která mě zabíjí, tak prostě umřu. No, to je škoda. By taky mohli odstranit. Tyhle dvě věci, útok zezadu, případně ze zhora, ze zdola, odstranit
a ještě ten, ještě to zabíjení vozem. A potom, jak si tam beru ty speciálky, tak podle mě na easy to skoro nemá smysl. Maximálně na nějaký bose, ty speciální speciálky, to jde využít. A otázka je, jestli je to vůbec potřeba, protože ty bosové umírají rychle. A ten štít se dá teda využít akorát. Ale ten pořádně jsem ho nevyzkoušel, jak funguje, protože já, když jsem si ho jednou vzal, tak mi přišlo, že ho mám strašně dlouho. To jsem si ho vzal během normální hry, že jsem do ničeho neboural. Ale když jsem si ho vzal a vlítnul jsem do bose, tak hned za chvilku už bylo po něm. Takže podle mě to, možná to byl ten druh štítu, že to není ani časovej, ani, no vlastně časovej jsem myslel, že prostě nějaký čas ho mám, a během toho jsem nesmrtelný, ale to asi není, on má asi nějakou životnost. Takže bych ho mohl mít třeba celý level a jenom, když nazbírám nějaký poškození celkový, tak potom zmizí. No, to jsem ještě pořádně nevyzkoušel. To by potom bylo dobré to hodit klidně během normální hry, a letěl bych celý level klidně s tím štítem a přežil bych víc, jo, protože bych mohl schytat nějaký střely. Já jsem právě myslel, že vydrží jenom chvíli. No, tak to by se dalo využít i na to easy, no. Ale ty ostatní zbraně to bylo v podstatě na nic. Maximálně na bose nějaký ten lighting, ten blesk ze Zoradulu. Nebo nějaký ty lasery dopředu, to se dá na bose taky použít. Ale jinak v normální hře to je skoro zbytečný, protože tam všichni umírají na to easy na jednu ránu skoro, nebo na pár ran. Že to ani nestihnu vystřelit, ani mi to nějak nepomůže díky tomu. No, takže to bylo Wings of War, ku podivu letadlovka, ale s pěknou grafikou, ale bohužel ta hratelnost podle mě trošku tam zbytečně hapruje. Takže já to vypínám a půjdu losovat další hru. Tuhle tu teda odstraním. Odstranit řádek. Odečtu posílení. A můžeme losovat platformu. A příště to bude něco z... Z... PlayStation zase. Tak to jsem na to zvědavej. To bude zase něco, co neznám, protože tam je většina her, co neznám. To jsem nikdy neviděl ani. Tak se ukažte, co to bude. Chocobos Dungeon 2. To bude něco z Final Fantasy 7, nebo z nějakýho. Ty čokobové byly v sedmičce. Já jsem hrál teda sedmičku, dohrál. Aspoň myslím, že jsem ji dohrál. Asi jo. No a... Čokobové, to jsou takový ty pštrosové divný. To bude něco na motivy Final Fantasy. Asi. Protože to je takový unikátní jméno, který jen tak si někdo asi nevymyslí jiný. Dungeon 2, jo, ale to zase nesedí dohromady. Chocobo. To byl závodní pštros. A Dungeon, to je nějaký divný. Tak to se teda zvědají, co to bude. Jinak, tady se můžete podívat na seznam všech mých videí. Najdete tam způsob, jak mě můžete podpořit, za to získat odznak tady pod kameru s vaší přezdívkou, vybrat si platformu, kterou posílíte a ta se bude častěji šlosovat. Nebo hru na přání, kterou zahrou bez losování. A příště na PlayStationu... nevím, teda jako... Ještě Dungeon, jo. A dva. Jako druhý díl. Tak to teda... Vůbec netuším, co to může být, ale bude to něco japonského a společného, to bude mít něco z Final Fantasy určitě. Ale jako jak to bude vypadat? Kdyby to byly třeba... závody, tak to bych chápal. Ale dungeon, to nechápu. Takže uvidíme.